Já, jeďte, vídáci. Jo? Jara, ledoborec. No, já na to nebudu zaskakovat. Jo. Oops. Ale tak už jsem upadl jako Robert. A natočil jsem si to pěkně. To bychom to neviděli. Lehce. Nic na tom vůbec nebylo. Nic. Nebylo to vidět, najednou leží. To se tam pěkně propadl. Já jsem to viděl, máš krásný video z toho. Mám ty nepromokavý boty. Já taky. Tak jdeme někam, no. Jdeme už domů, vole, k domů už je.